Dneska vám ukážu způsob, jak si můžete vydělat Robuxy. Stačí, když se připojíte do téhle hry, nakreslíte obraz a někdo vám za něj potom platí. Kámo, lol, tady jsou docela dobrý obrazy. OK, tohle už není tak dobrý. Nebudu tady hanit umění někoho jiného, uděláme si nejdřív vlastní art. Já už tady můžu kreslit. WTF, tady to má týpek úplně vytuněný. Nakreslím něco krásného, něco prvoplánového, aby to všechny úplně dojalo. Tak, tohle je myslím prostředek a já tady, dámy a pánové, udělám srdíčko, budu hrát na city, mi dají Robux. Všichni, ale nevím, jestli to srdíčko bude dobrý. Zatím nevypadá moc dobře, ale ne, hele, to bude v pohodě. Nemyslel jsem si, že si někdy budu vydělávat tím, že budu kreslit obrázky, ale tak proč ne? Je to zajímavá práce, mě by to možná i bavilo. Tak, výborně, máme srdíčko, dámy a pánové. Sice je trochu nakřivo, jsem nevychytal ten střed, ale to je jedno. Vezmu tady kýbl, červenou barvu a jdeme to vymalovat. Yes, baby. Uděláme tady ještě nějaký stíny, ať uděláme dojem, nebo nějaký odlesky. To bychom mohli udělat tady takhle něco. Yes, yes, kámo, vypadá to. Wow, wow. Wow, vypadá to dobře, neříkejte, že ne. Nebo nevypadá? Já nevím, snad jo. Možná bych to udělal i tady. Jo, kámo, to je dobrý, to je dobrý, to se mi líbí. Jaký jsem artista, bráško? Ještě tady bych mohl udělat něco, jasně. No a já si myslím, že je to ready, kámo. Ještě dozadu něco dáme, takhle modrou. A máme tady krásné srdíčko. No, nevím, jestli za to dostanu nějaký prachy. Pojmenujeme ten art La for you. Jako láska pro te. Jako láska pro tebe, finish. Kde je ten obraz? Hej, proč ten obraz tady není? A chybí tady ještě jedna věc. Tvůj odběr. Touhle rychlostí budeme mít 100 000 odběratelů už za týden a 50% z vás stále nemá odběr. Každou sobotu a neděli vycházejí 2 videa denně. A proto se to vyplatí. Dobrý, hele, já nevím, už to máme. Joha, my to se máme položit, tak já to dám takhle sem. Ten obraz, výborně, dobře, hele, nevypadá to zase tak dobře, jak jsem si myslel. Počkej, co? Jak not for sale? Já to chci prodat. Počkej, já tady mám napsat tohle. Jo, artist legit Portikong, cena. Jak to, že nula? Ne, já nechci nula Robuxů. Já to dám, kámo, hele, dáme to za jeden Robux. Za jeden Robux. Kde mám napsat, kolik to stojí. Hele, jdeme se podívat tady na konkurenci. Dobrý den, slečno. Jo, já vám tady můžu dát takhle ten. Spropitné. Já od tebe okoukám a udělám to stejný. už to chápu. Jo, OK. Dobrý den, slečno, nechcete koupit moji lásku? Prosím. Tady jsou hezký obrázky. Jak to, že je tady ta cena, jak kdyby nula? Já to nechápu. Ne, aha, tady je cena, kámo, já jsem debat. Tady to stojí kolik? Not for sale, ale já to chci prodat. Nemůžu z nějakého důvodu, super. Dobrá, hele, budu to tady mít jenom vystavený, jdeme kreslit dál. Nakreslíme smajlíka nějaký. Jo, to nemůžeme pokazit. Tak, začneme tady. Aha, nemůžeme pokazit, ano. Kámo, já udělám jenom černý a pojmenuji to, kámo, temnota. Neboli darkness. A nebo jenom dark to pojmenu. Dark. A to bude, kámo, obraz za miliony dolarů nebo robuxů. A zase, kámo, zase to nemůžu dát za robuxy, jak to? Dobrý den, slečno. Je, ona mi tady dala srdíčko na to. Děkuju. A hele, tady někdo něco dělá. Nechceš mi tady olajkovat můj art? Kámo, půl hodiny jsem musel přijít na to, jak na to nastavit cenu. Nicméně, už to vím, dáme to sem. 5 robuxů. Holá, slečno. Nechcete koupit můj obraz za pouhých 5 robuxů? Vidíš to, je to temno. Kámo, já teď udělám bílý a pojmenuju to, že světlo. A budeme se tvářit jako, že to je umění. Finish. Kámo, to je hrozný. Hej, ono to vypadá jako, když tam vůbec nic není, to je dobrý. A prostě je to jenom bílý světlo. No nic, hele, dáme se mi to srdíčko. Tady někdo zkouší úplně stejnou taktiku jako já, to hraje na city. Dobré, hele, máme tady obrazy, tady u toho mám dokonce 2 srdíčka. Hej, baby, nechceš koupit nějaké to světlo? Mám tady světýlko. Nebo obraz, který se tak jmenuje. Tady si potom za Robuxy můžeme koupit víc stojanů. Ale nejprve potřebujeme nějaké vydělat. Jestli v dnešním videu bude minimálně jeden člověk, který mi ty Robuxy dá, tak to bude úspěch. Kámo, what the fuck? Co? Týpek to tady má mega vytuněný. Čum, kolik to stojí všechno? Jaký NFTčka? Among Us, dobrý den. A pak tady ten můj usiflený stánek s 3 obrazama. Já tady to černo, kámo, nechám, to vypadá dobře, ale to bílo dám pryč, to je fakt strašný. Já se posadím a zkusím vymyslet něco opravdu stylového, dobrýho, úžasného. Udělám Steva v Minecraftu, kámo, to bude top. Tak začneme s hlavou nějak. Jo, to by mohlo být fajn. Yes, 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 to bude dobrý. Kámo, už teď to vypadá trošičku jak Minecraftí hlava. Tak, ještě takhle trochu jest. To jsem podle mě trefil. Rozměry Steveový hlavy. No, jediný, co jsem netrefil, je ten střed, kámo, zase. O můj bože! To ale nevadí, ale vezmu tady černou. Tady to takhle zamažu. Není to ve středu. Počkej, tak takhle. Ne, to jsem to pokazil. A ono to nebude ve středu nikdy. Ani ve čtvrtek. Ne, ale fakt, ono to ve středu nebude kvůli tomu, že to tady nevychází. No, já tady udělám oko, snad se mi to povede dobře. Yes, z druhé strany to udělám úplně stejně. Dáme tam modré očiska, výborně. Úplně Minecraftová postavička, kámo, jak vyšita. Počkej, nemá Steve náhodou černý oči? Nejsem si jistý. Nicméně já udělám modrý. Dáme tam trošičku ty světlejší barvičky. Vypadá to jako když šilhá, ale OK. Krása, kámo. Takhle, kámo, uděláme mu úplně bílý chrup, bílý úsměv. Takhle, výborně. A takhle. Yes, kámo, ty si
fešák už teď. Tak, takhle uděláme tu hubu. Paráda, paráda, kámo. Vypadá to dobře zatím. Takhle. Hele, někdo si tady něco jde koupit. Že ano, prosím, kup si tady něco. On odešel. Proč odchází? Já tady dám takhle na pozadí modrou, to bude lepší o něco. OK. Tak a teď udělám prostě jenom zbytek. Taková postavička. Ty nohy bych možná udělal trochu tmavší. Yes, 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 ať je to takhle oddělený, výborně. Dělám tady ruce. Nemůžu říct, že to vypadá dobře, ale nevypadá to úplně hrozně. A víte, co mu ještě kámo dám? Já mu dám klobouk, kámo. Yes, výborně, kámo, výborně. Nejlepší věc na světě. Yes, kámo, sleduj to. Tohle je nejlepší věc, kterou tady můžeš v téhle hře vidět. Nic lepšího tady není. Steve, to pojmenuju. Tak, dáme to sem. Dáme to za 5 robuxů. Doufám, že ta moje cena není moc drahá. Tak, no to fil, tady je to nějaký vybledlý. No to nevadí. Kupujte, pojďte, pojďte. Pojďte se podívat na moje výtvory. Můžu mu to zapálit tady? Já se podívám tady, hele, já tady budu dát srdíčka. Co je tohle? Můžu nadát srdce, dám srdíčko. Budu vám tady rozdávat srdíčka, abych měl dobrou karmu. To by dám srdíčko, kam WTF. Borka to tady má mega dobrý. Hej, já nemám šanci. OK, tak ty to máš hodně ve stylu, ale že hodně ve stylu. Kámo, co? Tak tohle je dobrý. Tohle je hodně dobrý, kámo. Má být UFO, ne? Hej, to je mega dobrý. Hej, ty lidi jsou mega talentovaní. Já se nemůžu vůbec nikomu rovnat. Tohle je úplně skvělý. No, nádhera, kámo, tohle. WTF. Kolik to stojí? 2 robuxy, tohle, kámo. A já to tam mám za 5. Já jsem úplně zloděj. Jak to může udělat takhle detailně? To mi neříkej, že není nějakým způsobem nafejkovaný. Já tomu nevěřím. To je extrém, kámo. Extrém. Kupte si můj obraz. Víte co? Já to slevím. Já to všechno slevím na jeden robux. Hele, nebo já si tady. A nebo počkej, co kdybychom si za robuxy koupili nějaký obraz a ten potom prodávali? Kolik stojí tohle? To mě hrozně baví. 10 robuxů. Aha, já nemám robuxy. Koupím něco, co nestojí úplně hodně. Tohle stojí 2 robuxy, kámo. To bych jako koupit mohl teoreticky. Ale nevím, nevím, kolik stojí tady ty anime slečny. Víš, to je úplně ranec, tak drahý. Ani se tomu nedivím, je to moc dobrý. A co je tohle to dole vůbec? Já mám nějaký coiny, tak můžu kupovat asi rámy těch obrazů. Hele, já asi opravdu koupím tohle. A zbyde mi jenom jeden robux, kámo. Dobře, hele, koupíme to, uděláme týpkovi radost. Dobrá práce, máme obraz. Dostal jsem 2 art coiny za to. No, já to vyměním asi za tohle, kámo. Tak, dáme to tam, plesk, dáme to za 5 robuxů, dáme tam. O, hele, já u toho mám i tohle. I ten stojan. Výborně, výborně. Můžu ty rámy dát i na tady ty ostatní obraze, nebo ne? Jo, hele, můžu. Aha, nemůžu, tak nic. Můžu si tady napsat něco jiného někam, hele, můžu. Prosím, kupte si art. Já natáčím video na YouTube, Porty hraje. Díky, že jsi skoupil můj obraz. Taky děkuji, že jsem si ho mohl koupit. Zastav se a podívej se. Nakup. Kup to. 5 robuxů. Jenom 5 robuxů. 15 lajků. Aha, to asi je nalajkovaný ještě od toho jiného týpka předtím. Doufám, že se mě vyhledává na YouTube a že to fakt koupí, kámo. So cool. Jo, kup to. Kup to. Kup to. Řeknu thanks, ale nekreslil jsem to já, kámo. Kreslil to tady Fluffy. Nevím, jak se to čte. Kup to. On to nekoupil. Ale dal mi srdíčko aspoň. Já se podívám, do čeho tady můžu upgradeovat. Tady máme shop. Jo, hele, tady máme nějaký obchod. Asi. Kámo, co? Tyhle obrazy se prodaly za tolik. To nemyslíš vážně, to je mega drahý. WTF? Je, valentýnské obrázky. Hele, tohle je ale opravdu skvělý způsob, jak přijít na nějaký robuxy opravdu bez investice, abyste do toho nemuseli dávat prachy. Moje představa tohohle videa byla jako náhledový obrázek, že se tady lidi seběhnou, budou chtít všechny moje obrazy. Ale klasicky nikdo nic nechce, jenom robuxy tady každý chce. OK, hele, stojím tady asi 20 minut, vůbec nikdo si nekoupil moje obrazy. Dejte mi vědět, jak se dařilo vám, nebo jestli jste někdy dostali robuxy takhle od někoho v nějaký hře. Hold, musíte být opravdu hodně talentovaný. Dejte like, odběr a zvoneček a zatím čus.